Cirkus Mikeš a Kluckský putoval od města k městu a jeho sláva se šířila i do dalekých krajů. Co pak je s vámi? Chodíte jako mátohy, jako těla bez duše? No, ale nic, jen si tak povídáme. Co asi teď dělají u nás doma v Hrusicích? Nezdá se ti, že se tvým kamarádům nějak stejská? Máte pravdu. Jen se podívejte, připadají mi jako dvě smuteční vrby. No, já už mám toho trmácení světem taky dost. Oluška půjde po prázdninách do škol a já čím dál víc myslím na odpočinek. Jestli pak byste mě vzali do Hrusic na vejmínek? Co to povídáte? Snad byste nechtěl cirkus prodat? Chtěl. Co myslíš? Nebyl by u vás v Hrusicích na prodej nějaký šikovný domek? Vy, můj zlatej principále? No, vidíš to. Vždy tobě se taky už stejská. Tak, to bychom do těch vašich Hrusic hned jeli. Žádný automobil se ještě tak neradoval, jako ten, kterým se vydali na cestu. Když pak zastavili před Ševcu chalupou, nemohli Pašík s Bobežem ani promluvit dojetím. Dokonce i Franta Kuldanu měl na krajíčku. Čísi? No co, Čísi, Hršovec? No co, pak mě nepoznáváte? Já jsem přece Franta Kuldanu z Bolánky. Když jsme spolu přece chodili na Lusky. No co to povídáš? Ty budeš nejspíš nějaký princ? Jo, my tě odvedeme na Lusky, někdo tam do tebe rejpne a tvůj královský tatínek hned zítra obklíčí Hrusice ze všech stran nepřátelským vojskem. Vojsko pošlápe obilí, rozstřílí chalupy na cucky a všechny lidi odvedou do zajetí. Pro krýle pána, to bychom to pak ve škole odskákali. No, Franta Kuldanu měl zlost, že by brečel. Takhle si návrat do Hrusic nepředstavoval. Taky Pepíkovi Ševců bylo najednou do breku. To když se ho Oluška zeptala, co budeš dělat po prázdninách? Já půjdu do herecké školy. I to, abyste, slečinko, ani před Pepíkem nepovídala. Proč pak? Protože já se musím jít učit na Ševce. No to přece není nic tak špatného naučit se dobře dělat boty a střevíce. No, když on by ale kluk chtěl být malířem, co maluje v obrazí, koukněte se, když už nám celý barák pomaloval. Ale to jsou opravdu krásné obrázky. No, krásný, nekrásný, co pak máme na takový studie peníze? Babičko, vy možná ne, ale my jich teď máme jako cucku. No samozřejmě, a my teď necháme Pepíka vyštudovat. Však by to taky byla věčná škoda nechat zahálet takové nadání. Jezus, mamko ty. Vznesl se Pepík do oblak. A když se vrátil zase na zem, povídá babička. No tak už se probuď ze sna, kluku bláznivá. Kde jsou všichni? No ale šli se podívat k sousedům na barák. Prý ho budou kupovat.
jadu s tebou, s horusickýma klukama se něco stalo. Ani na ruský jít nechtějí. My ten dům trošku přestavíme, aby se v něm každému líbilo. Slon Brundibár tu bude mít pokojíček jako stodolu a kousek indického pralesa, opice kačava africké palmy a Bobešovi a Pašíkovi uděláme chlívky vykládaný modřínem. I pro pána, vždyť já mám klec jako národní divadlo. A kde budete bydlet vy? No, pan Klucký a já budeme mít principálské sedmice a babičce uděláme tu nejhezčí sedničku. Ale hochu můj zlatej, to mě moc těší, ale já se ze svých chalouky nehnu. Ale lidičky, lidičky, už aby tu stál ten náš nový domov. No tak to, abychom rychle jeli zpátky a mohli se zase co nejdříve vrátit. Hele, teď je to opravdu Franta Kuldanů. A ty s námi nepůjdeš na ty lusky? Až příště. Naschledanou, kluci, naschledanou. Když Mikeš převzal za nemocného pana Kluckého jeho principálské povinnosti, nestaral se jenom o to, aby bylo každý den v cirkusu vyprodáno. Ještě více mu snad leželo na srdci, zda jsou jeho cirkusoví přátelé spokojení. Jak vám ráčí vaše zdraví posluhovat, královský pantáto? Milý Mikeši, žral jsem kaši z ovesních vloček, pil rybí tuk a přitom jsem ani nezafňukal, jen abych byl už silný a mohl zase hrát a přeskakovat obruče. Krýle pána, vždyť královský pantáta už nepřeskočí ani kočku, pomyslel si Mikeš. Ale nedalo se nic dělat, představení starému Herodesovi slíbit musel. Jak tohle všechno dopadne? Lidičky, lidičky, netlačte se, jináč nám tu boudu zbouráte! Křičel zase papoušek Klábosil, zatímco se diváci hrnuli do stany. Jak ale takovéhle rozkurážené obecenstvo přijme teď starého lva? Mikeši, my jim to teď ukážeme. Kasal se chudák stará. Počkej tu ještě chvilku, Herodesi, já zatím naše číslo ohlásím. Velevážené publikum, nyní vám předvedeme ukázku věrnosti, vytrvalosti a statečnosti.
Náš Herodes, nejstarší lev na celém světě, chystá se před vámi účinkovat a proto doufám, že ho po zásluze odměníte potleskem. Herodesi? Alá hop! To je toho! To by naše stará koza taky uměla. Probánička Herodesi, co to děláš? Snad toho hloupého kluka nechceš sežrat? Je, mináčku, pan Klucký se nám vrátil z nemocnice. Výborně, výborně. Jásali diváci, kteří si mysleli, že to všechno patří do programu. Děkuji vám, že jste tak vřele ocenili statečnost a věrnost našeho Herodesa. Ale je tu ještě někdo, kdo si zaslouží poděkování. Nový principál, kocour Mikeš z Hrusic. Sláva Mikešovi, sláva! A to jste neměl dělat, pane principále? Ta chvála mě opravdu nepatří. Žádný, pane principále. Ode dneška mi budeš říkat už jen pane Klucký. Už nejsme cirkus Klucký, teď jsem cirkus Mikeš a Klucký. Když ve Zlatém domově slavili kocour Mikeš a jeho přátelé první společné Vánoce, nestačil jim jen jeden vánoční stromek. A když si pak v domě rozdali dárky a byli v nejlepším, otevřeli se dveře a někdo vešel. Jsem pohádkový dědeček. Budu vám vyprávět pohádku v řeči, které rozumějí jen zvířata a ti z lidí, co mají zvířata rádi. Tak tedy byla krásná štědrovečerní noc a ve stavení u Dalibů rozdávali právě štědrovečerní večeři. Jo. Vzdychl si pes Líšaj. Celý rok jsem lidem věrně hlídal jejich stavení a přece právě dnes na mne zapomněli. Mám hlad, v břiše mi kručí a v duši je mi teskno. Ach, jo. Líšaj. Vylez z boudy! Ozval se pojednou líbezní hlásek a co se pak dělo, to na moutě ještě žádný pes nezažil. Líšaj samozřejmě uhodl, že jsou to andělíčkové, které mu nedávno ukazovala malá Alenka v obrázkové knížce. A když pak uviděl samotného nebeského klíčníka Petra, hned věděl, kam ho nesou. Vítám tě, Líšají. Vida,
je vidět, že jsi zdvořilý pes. Co pak, lišaj, to je chlapík. Jen se podívejte, co dokázal. Počkejte, broučci, chcete mít s lišajem legraci? A on chudák ještě ani nevečeřel. Je to pravda, lišají, že na tebe dnes, po štědrém večeru, hospodář s hospodyní zapomněli? Jsi hodný, lišají, zapomněli na tebe, ale ty jim teď nechceš udělat ostudu. No, my tě za to svátečně pohostíme. Hola, broučkové, štědrovečerní večeři pro lišaje. O, to se lišaj olizoval, když uslyšel, jak andílci sborem volají. Lišají, lišají, vstávej, ty starý chlupáči, nesem ti večeři. No tak, lišají, co je s tebou? Pro pánička, vždyť jsou to přece hospodářovi děti. Počkejte, děti, raději lišaje odvažte a pozvěte ho do světnice, ať se tu nají, ohřeje a spolu s námi poveselí. A tu jakoby se lišaj podruhé vznesl až do nebe. Tak to byla pohádka o lišajovi, milí přátelé. Pohádka jenom pro zvířata a pro ty z lidí, co zvířátkům rozumějí. Krásná pohádka. Ale když chtěli za ní poděkovat, neměli už komu. Pohádkový dědeček se ve zlatém domově pak už také nikdy neukázal. Kocourek Nácíček byl takový mrňoulínek klukům pro legraci. A ještě více si na něho troufali, když jeho veliký kamarád, učitel i ochránce, kocour Mikeš, odešel do světa k cirkusu Klucký. Nácíčku, Nácíčku, tak nevím, nevím, ale tamhle se na tebe nějak mrsně kouká vrabec. Z toho nikdy nebude pořádnej kocour. A ty můj chudáčku. Kdyby tu jen byl Mites, ten by se mě zastal, ten by mě nedal. Babičko, povídejte mi něco o Mitesovi. Tak já ti tady povím,
co jednou ten náš Mikeš provedl. Sedí takhle k večeru na návsi a zdá se mu, že se děti nějak moc rojí. Mikeši, pojď s námi k Buláčkovům na komedii s panáčkama. No to se ví, Mikeš loutkové divadlo předtím ještě nikdy neviděl a tak měl oči navrch hlavy. Tak a teď ani nedutej, už to začíná. Rad tě pouštím, dcero má, aby tě v širém světě nějaké neštěstí nepotkalo. Nic vy se o mne nebojte, můj královský otče. A já do světa jít musím, neboť v našem království není už ani špetka soli a lidé i domácí zvířata tím velice trpí. No tak já pro ní skočím. Vzadu v kuchyni je soli dost. I kuš, jak pak by potom dopadla pohádka sůl nad zlato. Dál se ovšem děli nevídané věci, zatáhli oponu a když ji znovu zvedli... Pro krýle pána, kam se to za takovou chvilku poděl královský zámek? A kde se tady vzal ten les? Pšt, syčeli děti na Mikeše. Ach, já nešťastná, na takovou cestu jsem se vypravila. V horku a dešti se musím trmácet přes hory a dolí. Co to povídá? Pomyslí si Mikeš, co pak tady pod střechou může pršet? A tu se najednou stalo něco hrozného. Peníze nebo život! Hned nám dej všecky peníze! Nebo si dcerou smrti. Čovali ale na dělení. A nikdo si ani nehne. Co pak ty lidi nemají kouska srdce? Vždyť oni tu ubohou princeznu nechají snad zamordovat. No teď už toho mám dost. Vy lumpové, jedni nenechaví. Vy se mě bát nemusíte, královská slečínko, ale jestli ještě jednou chytnu některýho z těch uličníků, tak z něho udělám řezanku. No co vy se chechtáte? Ale nevím, co byste dělali, kdyby tu teďkon ležela slečínka bez života. Kvůli soli jste ji nechali chudinku vláčet přes hory a doly. Franto, tu máš. Skoč k sejkům pro půl kila. Víc si stejně slečinka neunese. Princezna takoby skoprněla a tu si Mikeš všimnul, že visí vlastně na drátkách. A když pak hledal těch drátů konec, našel vzadu vyděšeného principála. Je, minko, to já mám asi nějaký vidění. No jaké pak vidění? Co pak jste ještě nikdy nepotkal kocoura, který mluví? Výborně, výborně, volali diváci u Buláčku, když Mikeš sestupoval z jeviště jako nějaký královský princ. Přece se nebudu bát takových mrňavých lotrásků. No, tak to vidíš, nácičku, jak je ten náš kocour tropíval taky hloupostí. Ach, babicto, jestli pat někdy budu já, tati, tatový pašák.